Naše vzájemná spolupráce trvá už od roku 2006, kdy jsme začali především v oblasti neživotního pojištění. Na prvním místě určitě bylo pojištění motorových vozidel a následně i pojištění občanů. A k výraznému posunu v naší dlouhodobé spolupráci jsme dosáhli v roce 2012, kdy jsme společně navázali na prodej životního pojištění. Za celou historii spolupráce mezi OVB a Českou podnikatelskou pojišťovnou se nám podařilo uzavřít téměř 120 000 pojistných smluv a zároveň jsme společně obsloužili přes 80 000 našich klientů. Já pevně věřím, že naši společní klienti jsou spokojení jak se službami OVB, tak i našimi, ať už likvidacemi, správou a nebo našimi obchodními službami. Na spolupráci s OVB si nejvíce vážíme její dlouhodobosti. Za těch 11 let intenzivní spolupráce OVB vždy přicházelo se spoustou podnětů, vylepšení, kam můžeme posunout naše společné produkty, kam můžeme posunout servis, ale hlavně tak, aby vždycky jsme měli na konci spokojeného klienta. Tak musíme říct, že z hlediska kvality se OVB výrazně posunula, a to především díky tomu, jakým způsobem pracuje se svými poradci, jaký má systém školení pro svoje poradce, a to je taky jeden z důvodů, proč společnost OVB se řadí mezi top 5 našich největších sjednatelů. A samozřejmě jsme za to velmi rádi a já doufám, že ta úspěšná spolupráce směrem k našim klientům společným bude pokračovat i nadále. Společnost OVB stála u zrodu finančního poradenství v České republice. Přinesla semka velmi důležitou službu pro klienty. Je to služba, která má hledat řešení na jejich životní situace, tak aby v každém momentu jejich průběhu života jim zajistila to, co je potřeba na stáří peníze, v průběhu života, případně pojištění, pokud by se jim něco, nedej bože, stalo. A nemusí to být vždycky jenom pojistka od ČPP, když jsme za ní velmi rádi, ale vážíme si toho, že hledají opravdu vždy výhodné řešení pro klienta.